Tady máte ty stromy, tady máte tu cestičku, tou štěrkovou cestičku ke mně. Takže tohle je můj barák. Ano, vidíte, tady mi to roste, tady mám označení, protože mám jeden mod dinosauři. Myslím, že to je mod of creature, nevím. Tak, tady jsme u mě doma. Vidíte, tady máte taky mapu, to jsem já, tady je můj barák, zahrada, tady taky, ten můstík. Tady je pod Petermana barák, tady máme věž, maják. Tady máme, zde bydlí Flash Fear 6, vstup zakázán. Je to rezidence od Peterman 1999 a Flash Fear 6. Flash Fear 6. Tady máte ty hlavy, ano, mám ledničku. Pokoj od Flash Fear 6. No, tady vidíte, tady mám svoji kočičku. Ano, tady mám své věci. Tady mám taky nějaké věci, to pak dám do toho skladu něco. Ano, tady má, vidíte, a tady mám taky nějaké věci. Obsidian, au. Teď jdeme úplně do horního patra, tady nic není, prostě tady jsou vajíčka. Tady od pavouka, creepera, pig zombie, dá se to rozsvětlovat. Tak tady máme U-box, nebo jak se to prostě jmenuje, gram. Tady máte zombičí hlavu. No a v popisku videa budete mít můj Skype, možná, jestli chcete i od Petermana. No tak jenom ode mě a budete mít v popisku videa tenhle ten server a můžete si to zahrát. Můžete si zahrát i s náma. Sklad věci nevstupovat, tady máte sklad, tady vidíte, tady máte jídlo, tady máte věci, tady máte kyblíky a tady máte vzácné věci. Já jsem měl 2 staky a 1 diamant. A teď mám 2 staky a 46 dia. Kdo mi to tam dal? A ne, to jsem si tam dal já vlastně, že jo. Tady máte lektvary, tady také knihy, cobblestony, dřeva. Tady praznačeska, tady máte dřevo. Nějaké nepotřebné věci, jako potřebné věci, ale ostatní. Tak, tady máte taky to stejný. A tady máme dole shop. A já vám ukážu, tady máte ten shop, no prázdnej, protože ho vykou, to nebudu říkat. No a já vám něco, no, oni tě neslyší, ale ještě, že tak. No, teď vám ukážu, asi si říkáte, k čemu je tady ta páka. No, jestli jste ji vůbec viděli, takže zmačknu, vidíte, tady se to zasune a otevře se nám tohle. Vidíte? Ukážu ještě jednou. Teď to zavřu a zavřelo se to, takže jdeme to otevřít. A ukážu vám, co v tom je. Máte tady menší lagy, ale to je v pořádku. Tady máte takové prostě takový tajný ukryt. Tady máte enchantírnu, že si tady můžete vyenchantovat věci. Máte stroj na lektvary a tady máte nekonečný zdroj vody. Jeden s prominutím blbec, nebo nám tady dal pec. Byli byste na mě uraženi, kdybych řekl kdo. To říkat nebudu. A tím bychom mohli ukončit part. Takže teďka já si tam jenom dojdu krásně. Takže tímto se s váma loučím a nazdar. A nezapomeňte dát odběr a like. Čus.